Měl jsi už zlomený srdce, Jerome? To si teda piš. Vzal jsem si svou lásku ze střední. Týden po svatbě jí našli rakovinu a zemřela. Na jejím pohřbu chytla naše dcerka zápal plic. Za 6 týdnů jsme jí pohřbili vedle mámy. Takovou malou rakvičku si v životě neviděl. Rozumím ti. Já dal svý číslo jedný holce a ona ho zahodila. Ty a já víme, co je trpět, ne? Kde je má rodina? Mrtví. Všichni. Tati, vstávej! Co se děje? To nevím. Asi jsme včera ukradli tuhle loď. Netuším, kde to jsme. Ne, mám vybitej mobil. Já mám ještě trochu šťávy a tak můžeme buď za A někomu zavolat a třeba to vezme a pomůže nám, nebo za B můžeme si vyměnit obličeje. Koukni se na sebe, koukni se na mě, to je paráda. Je po nás. Ale, jestli pak to není moje nemesis Sherlock Holmes. Ahoj, bestie, mám na tebe pár otázek. Komu jsi řekl o těch vraždách? No nikomu. Žádný vraždy jsem nespáchal. Já jsem nevinnej, ty čmuchale. Proč bych ti měl věřit? Jsi jasný zločinec. Jenomže všechny ty šlapky někdo zavraždil levačkou. No a? No a já mám obě ruce pravý. Pane bože, takže on je zabít nemohl. Přesně tak. Ty znáš někoho se 2 pravačkama? Tohle bylo otevřený. To by nemělo, co? Ne, nemyslím si. Dokonce jsme měli sex jako v nezávislém filmu. Chci se naklonit přes ten nakousnutý borůvkový koláč a dát ti kávovou pusu. Mohl bych? Ano. A můžu ti to teď udělat při jedné písni, co je v němčině? Ich walking on sunshine, ha, ich walking on sunshine, ha, und ich fühle das gut. Haló? Aha, Co se děje? museli mě zavraždit. Ještě šampaňské, slečno? Slečno? No tohle. Takhle už mi teda dlouho nikdo neřekl. Páni, veselé Vánoce. Veselé Vánoce. Pane bože, takhle se směje, když flirtuje. Není to patrný, ale když jsi dlouho ženatý, tak si toho všimneš. Jsi velmi vtipný, Lenci. Také jsi moc hezký a vtipný muž. A teď ukaž ten penis. Když umíš číst mezi řádky, tak vidíš, že flirtuje. Tohle vůbec nejsou veselý Vánoce. Nic z toho, co mi ukazuješ, se mi nelíbí. Bože, dostali Joea. Have you heard the story that they're telling about Bethlehem? Have you heard the story of the Jesus child? Petre, mám pro tebe překvapení. Raisin Bran? Televize? Nemůžem si ji dovolit, dala z výpověď. Právě tohle jsme na lince vyráběli. Chtěla jsem do práce jen, abych ji vyrobila pro tebe. No, Lois, jsi moje zlato. Nejspíš proto by ženy neměly pracovat. Až na měsíc, Lois. Až na měsíc? A co tě myslíš? Teď víš, no až na měsíc. Fajn, vyhrožuješ, že mě praštíš tak silně, že odletím až na měsíc a to má být podle tebe zábavný, uhodit mě tak surově, že moje tělo opustí atmosféru? No, už to zábavně nezní. Střední škola. Váš pes napsal hnusný tweet. Tady jíst nebudete. Koukni, Mac, ty jsou přecitlivělí. Byl to jenom vtip. Žádný vtipy už neexistujou. Žijeme v postvtipovém světě. Pojď, Chrisy, radši se najíme venku. Ne, Mac, najíme se tady. Chci vidět, jak to uděláš.
Díky bohu. Já si ho taky nechal pumpnout. Co tam všechno bylo? No, je to dost dlouhý seznam. Potřebuju pomoc od Billyho Joela. Lots of Legos, rubber bands, web shooting Spider-Man, an old pet rock, an antique clock, a ton of red Play-Doh. Colored pencils, lots of nickels, half a jar of Vlasic pickles, banjo strings, chicken wings, a single by Skilo. I didn't poop those items. They were in my tummy, 'cause they all look yummy. He didn't poop those items. He tried to eat them, so you shouldn't feed him. Jo, to bylo skvělý, Billy. Hele, říká ti někdo Bill Joel nebo William Joel? Ne, a říkají ti lidi P.T. Griffin? Ne, neříkají, jsem dospělej. Což ti právě naznačuju. Nemůžu uvěřit, že do toho chceš investovat. Používají psí maso. Jak můžeš schvalovat pojídání jiných psů? Ale no tak, Stewie, tak to chodí. Můžeme soudit jiný kultury? Podívej, investuju do té firmy a jestli se bojíš jít do toho se mnou, asi jsem si vybral špatného partnera. Co to plácáš? To já tě naučil investovat, nemůžeš se mě zbavit. Promiň, Stewie. Když jsem tě opouštěl, byl jsem tvůj žák. Teď jsem se stal mistrem. Já! Nikdo ze Star Wars neříká já. Víš co, Briane, tak nic, skončili jsme. Celé si to zkazil. Byli jsme dobrý tým, jako Ricky a Flash. Miluju tě, Ricky. A já tebe, Flashi. Stewie, myslím, že se pleteš. Jo, já ten film neviděl. Já to taky neviděl, ale Flash se jmenovala ta její rocková kapela. A ty jsi to viděl? Jo, viděl jsem to. Já taky. Jsme připravení zaútočit? To jsme! A spousta lidí zemře! Pane bože! Tyhle výrostci se chystají zkazit jarní prázdniny a naučili se jenom tyhle 2 věty. Jsme připraveni zaútočit? To jsme! A spousta lidí zemře! Musíme je zastavit. Pojďme na klidný místo, kde vymyslíme plán. Takže uděláme to takhle. Budeme sledovat. Jsme slyšeli jak? Joe, ty nám seženeš. A Cleveland, jde o tebe chci. Budovy ve městě. Pořád mi to teda není nějak jasný. 3krát banánový daiquiri, takže budeme sledovat. Briane? Ahoj, Marto. Co tady děláš? Jsem tu pořád. Sebevraždy se nepáchají jenom od 9 do 5. Tak jsem si říkal, co kdybychom si dali Netflix a grill? Myslím, že se říká Netflix a chill. Fajn, protože nemám grill. Hele, máš Netflix? Mě to odmítá kreditku, asi špatně hádám čísla. Dobrou, Briane. No, kdo říká, že ji nemůžu zbalit tady nahoře? Koukneme se, jaký účet na Facebooku má tahle Marta. Soukromý účet. Ale sestra, podobně stará, pár večírků, kde byli spolu. Hele, dědečkův pohřeb. Ta černá jí pořádně sekne. To je její máma? Pane jo, s tím se dá pracovat. Co říkáš, Ruperte? Ano. Ano. Ne. Nevím, možná by. To je Ludacris, to není Tyrese. Co to povídáš? Nejsou si podobní. Ludacris vypadá jako lidský burák a Tyrese zas úlisně. Vypadá jak Číňano Černoch, jako když se Afrika miluje s Ázií a Evropa je pozoruje na židli v koutě hotelového pokoje. Ludacris, lidský burák, Tyrese, Číňano Černoch. To u toho budeš celou dobu žvanit? Jen odpovídám na Rupertovy otázky. Teď to musíš vrátit. Propásli jsme scénu, kde půlka týmu ukradne tank a druhá ze sebe z nějakého důvodu udělá DJ. Sakra! No, dobrý, jdu do baru. Jak chceš. My s Rupertem si vystačíme sami. Máš pravdu, určitě menstruuje, ať to znamená cokoliv. Stop, fuj, ne, fuj. Stewie? Briane, kde vězíš? Lois se ptala, jestli chci vidět první bejvák jejich dětí. Co to znamená? Jsem vyděšený a zmatený. Máme mnohem větší problém. Srazili jsme sloup, přístroj se aktivoval a prohodil těla všech ve městě. No, nazdar, musíme to napravit. Petre, otevřu ty dveře klidně bez rukou. Poslouchej, Briane, musíme jednat rychle. Navedu tě, jak věc opravit. Nejdřív odkryj zadní panel. Fajn, odkryto. Prima, teď musíš zvrátit směr napětí a zesílit proudění elektronů k základní desce. Stewie, vybal to po lidsku, nebo zavěsím a nechám tě ošukat vlastní matku. Prohoď černý a žlutý kablík.
to a party and everyone turns to see